Takže jsme v cíli. Se líbí ostatní byli v těch vole bytečkách, tam spí, ne, počívaj mi. Matyš je už stá postavu, tady ten mě natáčí, vole. Jdeme. Jdeme se koupat. Ty vole, ta radosti. Ty radosti. Já jsem 3 roky neviděl moře, ty vole. Já jsem neviděl 2. Kam viděl klip? Ochu, já mám úplně nabouraný prostě denní režim. Já teď je 12. Jsem po obědě a já jsem byl úplně happy, že jo, večeře, už budeme spát. A když se koukneš jako tady prostě na okolí, tak vypadá to možná trochu, že je třeba 6, 7, ale ne, hochu, tady je poledne, tady už je kousek popolední. Hochu, mindfuck mám mozku, já vůbec to nechápu. Moment před katastrofou, co mi k tomu řekneš? Moře? 2, 1. Hop! Let's go. Já, ale ty mi tady vyručíš muslisky, vole. Jo, už tam musíme. Hejže, koupačka, jakože. Super. Super. Užil jsem. Řezančeno. Je. Je. Ukážu, jo. Ok, třeba by mě zajímalo, jak to jako odemkne. Přijdeš, vole. Jo. Aha. Přijdeš. Normálně. Budem čili, otočíš kliku. Máš to. Tak se zapíču se. To smrdí jak fuj. No fuj, to snad ne, píčo, to smrdí jak hovno. Barry říká, že jo, je to do mikrovonky. Barry řekne, ne, normálně to vysím na tu pánvičku a musím to neznat. Tobe to voní. Fuj, to smrdí jak hovno. To kouří. Ne. To kouří. To kouří, debil. Jo. Ty pič! On se možná připál, ale zaspoda. Měl jsme tam dát olej. My máme olej? Ne, ale měl se tam dát. My máme olej? Ne, ale dala jsem prostě olej. Dáváš do mikrovonky olej? Ne, do toho dáš olej. No ano, ne. Ale v mikrovonce se to nehřeje na jednom místě, ty nevíte. Asi. Tak jsme to dojebali, nevadí. Máme ještě asi 3. Dobrý. Ne? Čutečím? Bacha, voda z toho teče na ty vole, hlavně kouří tak. Tak a to je první den. Můžeme jít v klidu, nerušeně zaspat. Takže, no, díky sebo. Právě jsme vstali a... Jdeme na jižní část ostrova na nějaký hrady a zámky, pičo, nevím. Hej, ne, tak jdeme normálně na jižní část ostrovu. No a se na nějaký zámek, já nevím, nějaký výlet na hovno, čau. A upřímně, nedělím se vyspal, jsem úplně na hovno. Tam ti dementi mi půjde nějaký alarm, já jsem se posral, když jsem vole nespal. Ty vole, to byl šok jak hovado. A nevíš fakt teda kam jdeme, nemáte někde tady papír tady. Ne. Nevím, ukážu, zjistím a pak se podělím. Co my vlastně dnes ještě navštívíme, tak my začneme v Getlinge, což je vikingské pohřebiště. Dále pojedeme na úplný jih ostrova, na ten nejjižnější, to je, tam navštívíme maják Langejan. Dále navštívíme zříceninu hradu Graborg a poté Kvarnkungen. Teda Matěj, jsi můj, tak nějak už jakoby ve vlogu docela raz, co tady to je. Tady to je pohřebiště. Ok, výborně, řekl jsem nádherně, už to nemohu říct. Přímo tady. Tady? Je viking! Viking kámen! Teď jsme na... Smrdíte jak rům. Teď jsme na nejjižnějším pointu Sangyeong. No. Sangyeong. Sangyeong, to zní hrozně jako asijský. Takže tady to je pevnost Polkbor, nebo někde během gotiky byla zrekonstruována jenom třetím a roku 1806 vyhořela a chátrá tady až do dnes. Taky v dříve v minulosti byly velký spory o tady tu. Důležitý slovo bylo pevnost. Byly spory s Dánskem a hodněkrát Dánsko si
tu prostě chujovinku vyhrálo. Takže tohle je konec druhýho dne. Úplně opačnou stranu, pojedeme na sever ostrova a navštívíme celkem 4 místa. Troll Skogenem, což je les skřítků. Poté pojedeme na maják Lange Erik. Potom pojedeme do Birumu na pláž a vápencové útvary. A nakonec ještě se zastavíme v Sandviku na mlýnech na holandského typu. Takže jsme v Trollskognu, český překlad je les skřítku a jsou tady 3 různé trasy v tady tom jakoby lesíku nebo lese. Dobře, jo, je tady kilometrová, kolik pak 2,5 km a 4,5 km. Že my se nebojíme, tak jdeme 4,5 km. Vítejte u těchto skvělých kamenů, jsou to fosílie. Natoč je, Martine. Je fakt. A hejbou se. Tohle je fosílie. Jo. Tohle je třídní cirkus. Máme naprosto šikovný kamarády, oni se dokázali 2 ztratit, ale jakože totálně ztratit. Ochu, oni šli někam, nevím ani kudy, já to sám nechápu. Tamhle ti vole se nestěžujou, vstupný dementi. A vlastně jsou, je to true, ale tuf, jak se ztratí, že tady jsou 51 lidí. Ani jedno z nejsou schopný se držet. Já z nich nemůžu, ale by tak se ztratili úplně. Takže tady to je maják Erika. Je nejvíc jako na severu, je to severní prostě maják. A rozumím si nějaký informace. Michal, to zupíchal! A já vám rozumím. Ale to bych přesto vědět a nic o tom vím, takže se jmenuje Erik. A teď vám se modím nějakou tabulku v Aině, kterou vám možná i přeložím, jestli se mi bude chtít. A teď se vám nic vám neřeknu, jo? Hej, tak trošku jsem to posrach, že jsem dělal cinematic záběr. Já jsem to neřekl, že jsem na nuze, abych se otočil a takhle se vednul to, jakože si dělal záběr. Kurva! A kde je to? Hoši, to je v prdeli. To nejde ani jinak říct, hoši. Ne. Já jsem už se dement. Já jsem chtěl zkusit cinematek záběr, víte co, že prostě ta šikovíčka ukážu na moře, vrátím to k botě a z boty to půjde na maják. To se mi bohužel nepovedlo. Tady to bych to nějak dodělal, dobarvil. Ne, sjela mi noha, nic jsem neudělal. Takže mi sjela i druhá noha. No pos, no. Bylo by dobrý, kdyby to byla ta druhá, která je úplně odhoven, ale je to ta, která je byla úplně v čelu a teď jako se čistá, ale bude zapáchat solí a se vám vypůjčil jednu. Tady mě ukřižuje. Ten čas letí jako svině. Dneska už je pondělí a zítra je úterý a ve středu odjíždíme do Kodaně. Bude tady ještě nějaký zajímavosti, jdeme dneska do školy, zítra do školy. A ten 3 nebo 4, konce ten 4 nebo 5 začíná. Nebo jak já budu all time vlogovat.